Zdímej, já jsem, že z Skyrim serveru Hypixel a co tak koukám, tak Hypixel přidal nějaký nový vánoční mapy, ale čistě vyloženě nový vánoční mapy, takže prostě většinou dělal remake map a teď prostě úplně nový mapy. Mě to se překvapilo, ale nestěžuju si. Uvidíme, jak jsou, jak ty mapy vypadají, je všechno možný. Teď si ještě tak nějak vylutím česky, že jsou tady česky, to je strašně otravný, tady vybíraný čas, tak prosím nějaký normální česky. OK, rozhodně zajímavý rozložení ostrovů. Hele, to úplně poprvé tu mapu, takže vůbec nevím. Vůbec nevím, tady co máme neskočil, dobře, jsem na midu. Je zpět peral. A já jsem tam jednu česku asi nevybral, protože nemám chestplay, to je hodně blbý, no. Tak ani boty, buď to jsem mohl dostat chestplay nebo boty, to je jedno. Teď si vyberu tady ty věci a potom se třeba vrátím. To jsem takový strašně moc peral, to asi teda není asi úplně něco, co by bylo specificky na té mapě, ale je to hodně dobrý, že na takovýhle věci. Tak. Teď akorát se dostat nějaký do nějaký dobrý pozice, abych nemusel dělat blbosti a zbytečně umírat, protože nechci umírat, pochopitelně. Tak, tam ten hráč má takhle dobrý chestplay, který bych si docela rád vzal. Problém je, že tady je strašně moc hráčů u něj. Tak já se s ním jabko. To je speedka, je to speedka na poison, je to poison bohužel, takže tam hodně poison třeba. Tak to je jako česka free. A nic zajímavého to není. Dobře. Tak, ale no tak jakože to sklně vezmu, že jo, to se proti tomu nějak nebráním. Týpek se zadu, což mi nelíbí, na třetí má takových perel, že mi to je úplně jedno. Takže jde na svůj ostrov zpátky, jde najít tu třetí česku, to je ta diskovaná, dobře. To je fakt problém jí najít třeba. Dobře. Ale jak říkám, hra úplně poprvé tady ty mapy, takže absolutně nejsou ty česky, co jste tady teď neviděli. A tady ta mapa je taková hodně zajímavá, jakože nedokážu říct žádnou mapu, která byla podobná. A taky nemůžu říct, že by se mi uvěřitelně nelíbila, docela se mi líbí. Protože co jsem mi viděl, tak jsem si řekl, a je, jsem se úplně lekl. A tady to vypadá jako slušně. Jakože, je to prostě dobrý, já nemám nic proti tomu. Což je celkem divný, protože většinou proti novým mapám mám plno věcí, ale tady to je prostě v pohodě. Tak, teď akorát neumřít, protože to bych nerad dozajista, takže bych se rád portnul někam, no, snad mě nebude šutit lukem ten týpek. Teď ten týpek do mě jako jde proč, sakra má 10krát horší věc než já. Nevím, co ho zakravete k tomu, aby šel do mě, ale dobře. Tak, už ještě tak strašně moc hráčů, tyjo, nikdy neumřel skoro. Nikdo skoro neumřel, dobře, jdem se pořádně soustředit, abych to vyhrál, nebo nějak extra se soustředit nepotřebuje, to v podstatě v pohodě. Co jsem koukal, tak minimálně 4 mapy přidali, viděl jsem 4 mapy, bohužel jsem map selektor pochopil ani neumožňuje všechny mapy, takže to možná je víc map. Což je super. Protože zatím jsem hrál tady tu mapu a to je pa pěkně. Takže snad nebude takovýhle krásný, snad to takhle krásně bude u všech map. Tak, tam se nechci úplně portovat, ale strašně se mi líbí, no. To rozhodnější čestek by mohlo být ještě trošičku lepší, ale tady to taky není špatný. Nice, týpek si se nasutoval kalhoty, takže je mrtvej. A týpek je taky mrtvej, protože mám stranevku. A ještě jeden hráč tady, tak kolik tady je sakra hráčů. Tady je strašně moc hráčů tady týdře. Kde pak máme posledního? Tam nemáme posledního, tam se schovává, tak to jsem nemusel dělat, ale prostě to potřebuji dělat 360, to jsem už netrefil, protože jsem špatný. Hele, volhek. Volhek. Ach jo. Nikdy se nekrašte moc blízko takhle těch bloků, protože vám krásně přesahují hitboxy a můžu vás kdykoliv trefit. Tak jsem na další mapě a je to mapa, jenže jméno se nepamatuju. Každopádně, rád bych viděl třeba tam dosadu, ale bohužel nevidím, protože tady jsou detailisty, ale snad bude pěkná. Dali mi nějaký hráče, snad mi nebude žádný problémy a já hraju normal mod, očividně hraju normal mod, takže bohužel mám úplně neideální kit, ale tak to se třeba vylepší, třeba nějaký dobrý věci dostanu. Nedostal jsem úplně nejlepší věci, ale tak přežije se to snad, tak hlavně čím na ten chestplay loadový aspoň. Tak, dejme tomu na mid, protože mid je taková ideální lokace. Tím nikdo neschodil, tady ten hráč, to bych rád zabil, protože mi tady bude otravovat, cože by tady bude otravovat, takže ho prostě shodíme. Aby neotravoval, nebo počkej, teď si už neschodíme, teď už jsem moc daleko v tom zabíjení tebe, takže si akorát vezmu tvoje věci. Dobře, vezmeme si tvoje věci, tam sledíme snowbally, teda vajíčka. A jde na mid. Mid je trošku daleko, mid je trošku dál, než bych tak nějak si mi líbil, bohužel. Zbytečně moc daleko, protože to si musím strašně moc bridgeovat. Ale, jakože celkově to vypadá jako jedna. Teď tam jsou strašně takový divný, že si nedají přerovnat žádný z předchozích map. Což je docela dobře, protože prostě, ježišmarja, tak tady to bylo hnusný, to jsem říkal, že ty jsou normálně schody a oni tady nejsou. Ale vypadá to hodně podobně jako jedna mapa z rank 2. Mapa, jméno si pochopitelně nepamatuju, protože já si rank mapy fakt nepamatuju, těch je bylo dalších plno názvů. Mám problém si pamatovat tady ty mapy a to jsou každý chvilky nový. To už to není, to už končí tady ta hra. Předchozí hra tam všichni byli pořád a tady ta hra už takhle končí krásně. Tak, ty prosím tě, zales. Dobře, nějaký sundáme. Sundáme tě tak, že ti nahodím lukem a budeš dostávat tak opožděný knockback, jak to jen jde. Dobře. Tak, poslední hráč je Krokokam. Krokoktam, dobře.
skok tam a chci jenom knežku Raptit Perlu. On má prase, on tam jezdí na prase normálně. To bych měl trefit takhle. Nádhera. Ahoj. Wow. To není úplně ideální. To není úplně ideální, týpek si prostě udělal tady metově chest plate. Fuj, to bylo hnusný. Lol. Tak to jo. Týpek si tam vykrští diamondový chestplate. A další mapa, wow, já jsem tam další mapu a řekl jsem si na to tak vlastně stejně jeden dost mapoval další mapu, že musím dát střih. Ale já nemusím dát střih, zrovna začíná další vánoční mapa. A je to, vůbec nevím jak se jmenuje, ale taky vypadá dost dobře. Ale tady to bych přirovnal dejme tomu k Aegise, když nejde tam ten chrám, ale určitě bych to přirovnal k Aegise, protože je prostě podobný. Tak, teď jdeme na mit asi. Snad je nějak extra vzdálený, protože zatím je trošku přijde vzdálený. No, ale zase tak extrémně ne, takže to ještě relativně v pohodě. Tak, má tak dobrý věci, takže už jsem v podstatě vyhranej. Akorát to nemám prutík, ten by se docela hodil prutík. Mám prutík, dobré. Tak mám všechno, co jsem chtěl. Tak, hoďme si tady to. A jdem akorát se zabít lidi a proskoumovat tady tu krásnou mapu. Co tady máme? Taková malá, ale na malý mapě mám mnohý pixel rád, protože to znamená víc killů. Na kvý play vyloženě malý mapě zase tak nemusím, protože tam mě všichni targetnou. A tam... Sakra, co ty děláš? Tam je takový, nevím, že za stolik lidí, že na Q play jdou všichni na mid. A když jsou všichni na mid, tak to podle mě špatně. Teď bych má hacky nebo co jako? Myslím si, že možná měl hacky, ale nemůžu takhle bezpečně tvrdit. Tak jsem si speedku trošku zalezl dál, protože ten hráč nepadá docela. Ne, tak nepadá, ale jsem dobře. Tady toho hráče zabijem. Pocím. Ano, teď nech se schodit do vejdu, to jsem neměl úplně tam chodit, ale tak. Očividně mě neschodil. Tak a poslední hráč tamhle. Takže jenom zabijem a můžeme mít na další vánoční mapu. Jej, tak pojď sem. Ta hra byla fakt hodně, hodně těžká, tyjo. Já jsem v podstatě neměl ubraný víc než tak 3 hápka, bych řekl. Tak, a jsem na další mapě. A abych tak nějak řekl, tak chci, aby každá vánoční mapa byla na videu, jak ti vyhraju. Protože mi to přijde takový ideální. Protože když vyhraju, tak ta hra trvá normálně dlouho a všechno možný, takže... Všechny ty mapy, co jsem točil do teďka, jsem měl na první pokus vyhraný, úplně bez problému. Tady tu mapu, teď hraju po pátý, jo? Takhle to tak nějak je. Takže myslím, že už jsem to by dost možná mělo svědčit o mapě, o kvalitě na tady té mapy, nebo o tom, že jsem teď prostě zhoršil, nevím, nebo že to je prostě náhoda. Všechno je možný, ale tady ta mapa je rozhodně špatná, nebo mě prostě se vůbec nelíbí. A nehraje se na ní pohodlně. Každopádně tady typek Pigicel, to se mi něco říká. A když mi říká něco, co je Hypixel jméno na zahraničním serveru a ne na českým, tak to znamená, že je to špatný a že ten hráč bude bez tak určitě dobrý a úplně největší gad. Každopádně jde tady do mě typek, co je, není takový gad, ale tady ta mapa je prostě špatná, že tady nemůžu nikam utíct. Tady je prostě mapa, můžu maximálně tak utíct na tady ten pilíř a tam se někdo bude stát, tady prostě běží do kolečka. A na tom kolečku přibývají lidi. A když ty nemáš dobré věci, tak jsi prostě háj a prostě to máš prohraný. Ano, tamhle pěkný stál 162, nějaký nerd. Tak, teď potřebuji tak nějak se spolíhat na to, že se ho někoho podaří klí napnout. Což teď se mi určitě nepodaří, protože ten týpek spíš mě zabije. A spawnul jsem, jak jsem musel spawnul zombík na místě, kde jsem to nechtěl, to by si spawnul, dobře. Mám power trojku, takže aspoň to by mohlo dát nějaký damage. Můj primární target je Pigicel, protože je to vysoký level a je to prostě nějaký nerd. Co? Dobře, tam tu mapu už nehraju. A jdu si zahrát jakoukoliv jinou vánoční mapu, protože tam ta mapa. Sakra, hrál jsem všechny mapy jednou a na první pokus jsem je vyhrál v pohodě. Tam tu hraju 5krát a ani jednou jsem to sakra nevyhrál. Co to je? Co to je? To jsem tak špatnej? Zrovna z ničeho nic? Nebo já nevím. Dobře. Snad teď ta vyhraju, protože pokud bych teď ta vyhrál, to znamená, že... Nic to neznamená, protože prostě tady to je náhoda, ale dost možná to může být jen náhoda, že jsem tam tolikrát prohrál, ale spíš bych řekl, že to je prostě špatná mapa. Nebo že prostě já na ní nejsem dobrý, to je další možnost, že prostě mě ta mapa nevyhovuje, mému playstylu. Tak, jak to tady funguje vlastně s těma českama, tady by něco mohlo být dost možná nahoře, jo, já stejně něco nahoře, včetně hráče, který se mi úplně nelíbí. Co je sakra s tady tu mapu a s Ender Perlama. Vždycky jsem dostal teď, co jsem to hrál, teď to hraju po druhý a mám tady vždycky perel, tyjo. Nikdy nedostanu 5 perel a teď zrovna jsem tady našel, jenom 5 perel, to je v pohodě, ale předtím jsem našel 11 perel, což úplně není nejčastější počet perel. Tady všechny nahytuvávám a potom nechtěj umřít, ty umří, protože už mi fakt třeba, máš dobrý armor a nebudeš tady utíkat. S takhle dobrým armorem jsi mě měl sundat, sakra. Tak to nedělej žádný
blbosti. Ne, ty jsi otravnej. No, hezky jsi mě vyboostil, vyměnili jsme si pozice, já jsem byl na tý blbý a ty jsi mě teď hezky mě hodil do tý dobrý, to je hezky o tebe. Děkuji, přelice, nějaký ninja zombie, ten už je mrtvý, ne, nějaký jiný typ jak umřel. Každopádně tady jeden hráč, tak asi tam pro tu perlu nebudu se zdržovat, ok, jak jsem měsnul. Ok, ani nejsem schopný dělat takovýhle hodiny, prosím portni to tam aspoň, abych tady to trefil. Tak, ty umři. Co jsem to já jsem špatný jak něco teď už, ale to znamená, že jsem tam tu hru prostě tam těch pět her prostě prohrál jenom, že jsem teď už špatný. Že ze začátku jsem měl ten hype a teď už prostě nedokážu hrát. Ty pěch máš dobrý věci, ale já mám naštěstí zrovna stremku, takže jsem ho schopný trošku na to nahitovat. A ok, to jsem nečekal, že se zrovna tady to udělá. Ale já tam jdu, já na to kašlu. Tak, prosím ti vyprš mi. Jak jsem to sakra dostal, tady jsou schody, cože? A ještě zombík mě zabijet, jo. What? Že prohraju? OK, teď jsem fakt mám prohrát, jo. Lol, dobře. Takže dáme ještě další hru. A je to je to jedno, není to vánoční mapa, ale už to normálně hrajeme. Tak, vezmu si asi Adam Morsmitha. Nebo Endermana, vezmu si Endermana, proč tady. To je spíš o tom knockbacku, než o ničem jiným. Tak, rád jsem vybral první Česku, což se mi v poslední době často nestává. Jsem taky, že jsem spokojený. A ok, dynamit. Dynamit, vlastně se speedku a jdem. Jsem úplně na nejhorší pozici, protože tady se vždycky bojím, že se hitnu hlavou od ten strom a už se mi to taky xkrát podařilo. Se takhle hitnout od ten strom. Týpek dělal věc, co se mi vůbec nelíbí a já to vůbec nepodporuju. Tady to je hnusný. Za tady to by se měl pěkně stydět a za tady to taky umřeš. Je mi jedno, jestli se mi to vyplatí nebo neplatí, to je smrt, ale prostě za to umřeš. To ti říkám a to ti garantuju. Tady to ti prostě nebude procházet. Takovýhle svinstvo. Nevím, jak si to vůbec dovoluješ. Tak, ty prosím tě umři. Nemám tady žádný nálady. Teď jsem dělal pěkný knockback, já jsem čekal, že ti tam tak pětkrát menší. Tak, dokonce máme corrupted perl, tak normální perl dokonce ještě k tomu. A tady to je nevybraný, takže si myslím, že mám možná i celý mid. Bohužel ten mit nebyl vůbec bohatý a byl úplně o ničem, takže prvně jdu asi pryč, protože tady ty panelové jsou docela na mě naštvaný. A jeden z nich umřel a teď ten typ bude mít bez tak nějakou tu strenvku. Tak, tady mám speedku, dokonce už speedku mám jednu, ale tak za chvilku mi to vyprší, takže si to asi chvilku dám. Ok, dáme zase stejnou taktiku na tadyhle týpka. Prosím, já ti schodím. Kdyby zostával knockback, kdyby zostával aspoň polovinu tam toho knockbacku, co zostal tam ten týpek, tak bych byl spokojený. Děkuju. Tak, teď jdem za těma dvěma pánama, kdybych proč je takhle odstavený? Kdo to sakra takhle odstavil? Co to je sakra za nápad? Ten typ má teď skill, takže dost bude mít strenvku a dost mi možná mě zabije, takže se hodím rage trošku zpátky. Ale co to sakra bylo, tyjo? Lol. Že to mám, já mám zase další tady tu perlu, nebo jsem tam to hodil, nebo nehodil, nevím, co se sakra stalo. Ale kde mám boty? Já jsem vlastně neměl boty na začátku ani, no, tak to je hezký. Typ má 13 HP, já tam jdu, kašlu na to. OK, mě fakt štveš, ale už. Já už mám mít logram, takže ne, mě ani nedošáhneš. Tak pojď, ještě jaký hit mi chceš dát? Nebyl to úplně nejrozumější nápad, ale OK, tak jsem mrtvý, to je jedno. Takže to bylo všechno, co jsem tady to vydal. Doufám, že se to líbilo. Ahoj.